Svěřte svou nemovitost na prodej makléřům Remax Alfa. Naše zkušenosti vám vydělají peníze a ušetří čas. Hovoří za nás skvělé reference našich klientů. S námi je prodej nemovitosti bezpečný. Prodejem nemovitostí máme dlouholeté zkušenosti. Na nás se můžete spolehnout. Najdete nás v centru Blatov, v Újezdě nad lesy. Remax Alfa, kvalitní realitní kancelář v Praze, Újezdě nad lesy.